Kapitola 17. Pověra Velmi významné je, že ani nejrozumější lidé prostí všech národních i náboženských předsudků se nedovedou vymanit z té nebo oné pověry. Ani největší svobodomyslníci si nepřicházejí pro povolení ke sňatku v pátek. Ani američan, jehož náboženství v něm nepěstuje žádnou pověrčivost, nemá chuť oženit se v pátek a této pověře jsou věrní lidé narození na nejrůznějších místech země koule. Ještě nyní se mnozí domnívají, že zasedneli ke stolu 13 lidí, jeden z nich do roka musí umřít. Vytí psa v noci znamená, že se smrt potlouká někde na blízku. Spadneli obraz ze stěny, není pochyby, že jeden člen rodiny se odebere za velkou mlčící armádou. Některé ženštiny by za nic nezvedly špendlík, jelikož by to mohlo do západu slunce způsobit různici. Dva nože přeložené křížem věští smrt nejbližšího příbuzného. Jistý mladý muž se poctivě přiznal úředníkovi, že byl v kanceláři časně z rána, ale odešel, jelikož na Prahu kanceláře potkal hrbáče. Proto raději toho dne odložil vyzvednutí povolení, neboť, jak dodal, žádný člověk nemá vyzývat osud. Někdy uchazeči napadne náhle nepatrná věc, která vyvolává podivuhodný zmatek v jeho mysli. Uvedeme příklady. Mladý párek právě dokončil své jednání před oknem k vydávání povolení. V tom spustili venku pohřební pochod na počest svobodného zednáře Všichni v kanceláři se hrnuli k oknu podívat se na průvod. Kromě ženicha a nevěsty, kteří náhle zesmutněli. Ženich pojednou požádal úředníka, aby odložil vydávání povolení, jelikož má za zlé znamení, že zahráli smuteční pochod právě v okamžiku, kdy činí první krok k domělému domácímu štěstí. Prohlásil co nejrozhodněji, že neustoupí, byť by tento pohřední pochod složil Offenbach. Nevěsta s ním plně souhlasila, aby povolení nevyzvedával toho dne, ačkoliv mírně nadhodila, že by stačilo posečkat, až hudba odejde a nebude ji slyšet v kanceláři. Starší muž ve velmi hovorné náladě líčil humorný život, jaký vedl se svými dvěma zemřelými ženami – a při odchodu podal ruku úředníku se slovy s Bohem. Ten mu bez jakéhokoliv úmyslu odpověděl, přijďte zas. Náš hovorný muž mu i hned vyškubl svou ruku s poznámkou, že se mu podobné žerty vůbec nelíbí. Když se ho úředník zeptal na příčinu jeho rozhorlení, odpověděl, že tato slova považoval za špatné znamení, jako by měla brzy zemřít i jeho třetí žena pozvedl ruku a slavnostně prohlásil, že nikdy nepřijde opět do kanceláře, aby si vyzvedl povolení. Myslíte, pane úředníku, že bude dnes pršet? Tázal se ženich za silně zamračeného dne. Vypadá to tak? Také si myslím a proto raději odložím oddavky. Odložit proč? Protože déšť ve svadební den znamená neštěstí pro novomanžele pátek je klidný, ale za to v sobotu bývá mnohem živěji. Nejen proto, že se toho dne vydává větší počet povolení vůbec, ale hlavně proto, že ženichové a nevěsty náležejí většinou k pracovní třídě, která toho dne má větší volnost. Málo kdy je vidět tolik aksamitu, hedvábí, zlatých náušnic, náhrdelníků a prstenů, z čehož vysvítá, že Chicago je rájem na světě pro služky. Přistěhovalci dopouštějí se vážné chyby, jestliže neudají své jméno úředníků s naprostou přesností. Mnohý z nich se stává dědicem po příbuzných ve staré zemi a tehdy evropské úřady žádají vysvědčení od úředníka pro vydávání povolení ke sňatku. Nesprávně zanesené jméno v registratuře se stává vážnou překážkou při výplatě dědictví. Vždy pak působí značné prutahy. Někdy dotyčné strany přicházejí do kanceláře a žádají opravu svých jmen ve veřejných listinách. Jaké zklamání se jeví na jejich tvářích, řekneli se jim, že nelze nic měnit na jménech, která byla dávno zanesena. A když duchovní či úředník zemřel, anebo se odstěhoval do neznámých míst. Pondělek se považuje za nejšťastnější den a proto má úředník toho dne velmi mnoho práce. Po velkých výletech za letní doby přibývá značný nával u povolení, jak vypozoroval jistý úředník, jenž snad měl příliš živou obraznost. Také po velkých plesech v zimě bývá v kanceláři živo. To by znamenalo, že i v Americe mladí mužové a dívky spěchají do manželství, aniž by se poněkud lépe poznali. Američtí mladíci a dívky jsou neodvislejší od svých rodičů ve věcech lásky než jejich evropští druhové a družky. Americká děva bývá z pravidla divoce romantická ve svých názorech na manželství a následkem toho se dopouštívá hrozných chyb. Piká přitom draze za svou vznětlivost a pošetilý kvap do manželských pout. V úterky a středy živo nebývá, Průměrně se vydá jen 30 nebo 35 povolení. Čtvrtek patří farmářům či venkovanům. Není k tomu třeba zvláště bystré oko, abychom rozeznali venkovského statkáře od měšťáka. Celá jeho osobnost jeví mohutnost a solidnost. Jeho statné zdravé tělo, jeho prosté způsoby, bez vší strojenosti. A konečně střih jeho šatu ho vyznačují dostatečně. Úředník přející zdravému budoucímu pokolení vždy s potěšením vydává povolení mladému farmáři. Nevyniká snad vytříbenou uhlazeností, kterou se honosí jeho současník ve velkých městech, ale právem může být hrdý na své pevné tělo a na své neodvislé postavení, dva činitele, kteří nejspíše mohou náš život učinit požehnaným. Farmářova děva ho obyčejně na výpravě do Chicaga za účelem vyzvednutí povolení provázívá. Neboť chce mnohé věci ke svatbě nakupovat. Oba nesou těžké balíky, když vcházejí do kanceláře. On sám nese někdy čbán, v němž sedle dle vůně nachází něco silnějšího než voda. Jestli přijeli sami, drží nevěsta venku uzdu koní, než její ženich svou záležitost v kanceláři vyřídí. V pohodlém voze bývají někdy vidět nastávající rodiče nebo soused, jenž má vydat svědectví, kdyby bylo potřeba. Farmáři se skoro bez výjimky nechávají oddávat duchovním. Jednou se také přihodilo, že roztržitý farmář zapomněl v kanceláři láhev vína a odnesl láhev úředního inkoustu. Tu po týdnu vrátil a pídil se zároveň po svém víně, které ovšem zatím zmizelo. Mezi jeho balíky bývá někdy vidět papírový závitek, který chová zvlášť pečlivě. Je to oddací list, koupený u papírníka. Náležitě vyplněný duchovním slouží jako ozdoba v parádní síni. Rámec ovšem mívá daleko větší cenu než oddávací listina. Je to alegorický kus papíru, na kterém se skvějí dva holoubci i andělé. Vedle se nachází starodávná ilustrace. Ovšem, že měsíček svítí na nebi v úplňku na klidné jezero. Po něm mladý muž a děva plují z otcovského domu směrem ke kostelu na protější straně. Dva obdelné otvory jsou určeny pro podobizny ženicha i jeho nevěsty. A třetí bývá pro duchovního, jenž vykonal oddavky, nebo později pro prvorozené děťátko. Na oddávací listině bývají také dvě pevně se držící ruce na znamení pevnosti manželského spojení. Listiny mývají skoro ve směs stejné znění. Tímto se dosvědčuje, že pan a slečna byli dnes spojeni s vazkem posvátného manželství dle ustanovení božího i dle zákonů státu Illinois, Chicago, dne léta páně. I citáty z písma mají dotvrdit posvátnost manželství. Co Bůh spojil, člověk nerozloučí. Není dobře člověku být samotnému. A tak dále. Oddávací listiny se uchovávají velice pečlivě, neboť bývají potřeba v případech dědictví i udílení penzí vdovám.